Zdravím všechny milovníky GTA 5. Tady Mara, teda Michal. Nazdar, já jsem Mara. A samozřejmě online. Tady v novém baráčku, který jsme si koupili, doufám, že se vám líbí. V minulém dílu jsme slíbili, že budeme mít barák. Jak to otvíráme? A auta. Jo, máme 3 auta. Jedno koupené. 3 koupené. Ne, 2 koupené. No 2 a to je... A ne, jo, 3, no. Zapomněl. Tam máme ještě toho spojťáka. Jo. 3 koupené. Moc penízek nemáme. Ne. A Je náš normálně, nový my jsme dům. ten barák za 170 000 koupili. Ničeho nic, nám do banky. Míšo, nechlastej. Zjistili jsme, že On dneska už umřel. neumřel. Pil. On neumřel, tam by se On napsalo. odpadl prostě. Tam by se napsalo vlastně. Ale... No. Počkej na to auto, dneska jsem ho omylem naboural. Ano, Ano, dneska- ten blbý drift, no. Taký Počkej, blbý už na to drift, kašli, no. Míšo, už to nepí. Poslední skleničku to neuškodí, nebo poslední třetí, to se ještě neužene. Nedělej. Ne, poslední. Potom to Tak jo. nastanu. Vidíte, jaký je Michal ožralý. No taky prostě závislá, že na tohle. Prostě závislá. A proč mě spadly sluchata? Já jsem tě nechtěla shodit, jsem držel to jedno. Ale, To nás slyšíte dobře? jo. No vidíte, tak. No, ne, nebudeš ožralý, Michale. Ne, já jsem se nevožral. Už to máš vlnkovaté. Ale to je jen vlnkovaté. Míšo, běž do garáže. Aha, já jsem zapomněla věci z této východ. Já jsem nechtěl ven. Nevadí. Tak aspoň vidíte našu zahrádku. No jo, my jsme se ještě nedívali na zahrádku. Si můžeme podívat. Šli na zahradu, pane bože. Já jsem vidět. Ani nevíme, jak vypadá náš dům. Hele, golfové hřiště. Jasně. Fakt velké, že? Neskač tam. Aha, to nevadí. Všecko je omylem, lidi. Všecko je omylem. No, furt si že ožralý. Já Jdeme nejsem do ožralý. garáže, pane bože. Jen blbý. Jaký jsi vy? Bazén! Takže je to, není už tvůj dům. Aha. To je sousedů. Tak už je náš. Jsme si ho přivlastnili. No, už nevylezeš. Dívej se. Nebože. Jo, je to náš, to je součástí našeho. Je, ale už to není naše tam. To je jejich problém, proč jsme jim tam vlezli, no. Tak, Tady máme 3 autíčka. to se vám bude, myslím, bude teda líbit. Kvalita nic moc, ale Bude bude to. snad budou lajtíky, to jo. Teďka už vyšlo asi druhé video, další, co jsme natočili. Ještě ne, určitě. Ještě ne, ale vy už není livestream, takže toto, no. Takže už vyšlo, no. A který si vezmeš, abych si vzal toho sportáčka. Já dám člověče to starou rechotinu. Tu starou rachotku, tu hroznou. Tady Mně tuto. se líbí. Já ji mě rád. Ale tak já ti řeknu, toto může být tvoje auto, já budu jezdit s tím sportákem, může být ten sporták můj. Ne, Takže je. já s ním budu jezdit. Já tu rachotinu moc nemusím. Já s ním budu jezdit. Aha, já jsem ožralý. Tam musím zasouvat teda. Ale proč tak dlouho ožralý? A ne, novou písničku nám Za 5 předvedě. minut budu hrát. Proč? Říkal si celé video budu hrát já. No, to je zase. A mám 4 hodinky. Hele, dáme. 10 minut. Já bych dala 15. Tak jo. 15. Točí pořád. No, protože jsi ožralý, já jsem ti to říkal, Michal. To je jedno. Ty to děláš neschválně. To je jedno. Potom, kdo je lepší řidič, dívejte, ani řídit to neumí. Ne, tak on fakt sám točí. No, vidíte? On točí sám. Ale neměl ses opět, to je tvoje chyba úplně. On tady chce otočit. Celé. No, Člověče, díky za to auto, nevadí. které už neotáhneš. Ono se respawne. Nespavne. Jo, respawne. Tamhle vidíte ho. Tady vidíte ty dveře tady. To nám urval. Kde je? On tady běžel, vidíte. Tam ten, vidíte ho, tam ten. Tam ten. No, nám pojde ještě vlézt? Ne, na něho. Už ne. Teda choď, no, jedna blbá. A tak byla dobrá, Míšo. Tohle na tebe. Míšo, to moje, toho sportáka si ještě neber, nebo ty Ne, on už není ožalej. převrátíš všechny 3 ještě. On není ožalej. Snad se vám líbí náš skin, ukaž ho zepředu. Já jsem mohl ukazovat. Ale Tady, tak to vypadá náš skin. jak jsme říkali v minulém videu, nechcem napodobovat Jirku Krále. No, Ale už se to jak vytvořilo.
Jo. No taky tady, no. Tam se to tak líbí. Ale vážně, nejsme copyrighti, jo, jenom abyste věděli. Bude Jirka. Počkejte, já zavřu dveře. Jo, nebo to je idiotské. Ty šmejde. Nech Ty to. šmejde. Nech to hraju, já. Hele, dostali jsme nový rank. Jasně. Jasně. No, ještě nedostali. Ne, dostali jsme nový. Ještě ne. Zlepšilo se nám to, ale. No nejde. Ahoj, já jsem Jirka. Hele, ano, přibyl nám level 80. Tady v tento vidíš. To je stamina, ty idiote. Ty jsi idiot. Nebo znovu staminu. To je aspoň GTAčkovský maniak. Vidím. To je dobré. Dívej se, jak si tam nespal to auto. To vidím. Tady vidíš, tady je neprůhledné. Tady je průhledné, vidíš? Ty ho nevidíš. Jak ty, že mi chodíš asi. Diváci ho viděli. Jasně. Ne, nech to tohle. Bože, ty mi ho ještě převrátíš, miláčka mojeho. Jedno, ono se nespal, ne? Nerespawne, Michal. Ano, ono V se garáži nespal. se nerespawne. Ono tam bude Jo, viděl jsi ho, ono se nespalno tomuhle. Tak mi ho tam ukaž. Hele. Já si musím natočit. Fakt, je tam. Věř mě. Já jsem ho viděl respawnoce. Možná ho diváci taky viděli, ale fakt je tam. Hele, jemu se změnily pruhy, on měl bílé. No, ne. Dívej se, Má že je bílé, tam. ale to je na slunku. Dívej se, že je tam. No, konečně. Respawnoval. Ani řídit. Jo, máme 100. Nebo, no 1000. Je, nám to přihrálo fakt 1000. Půjdeme s tímto na tuning, pár tisícovek máme, nebo něco aspoň. Tak já bych jel na tuning. Já ho vytýnu. Vytní. Vytýním. Vytýním, ano je. Já ho vytýním. Teď ještě tady. Nej? Je to úplně ten nejdelší, Michale. 5 mílí. Ty míle. Si to je úplně jiný. Tady tento. Tam ten. Los Santos. Aha. Ten je za mnou. Máš tam 2 míle. Tam to měl 5 míl. Jsem ani neviděl na kameře. To nevadí. Doufám, že vám to nevadí. Když tak napište, no. Já to spravím. Ty to spravíš, to chci vidět. No, Bože, stavitel všechno spraví, jo. Ty jsi ještě také malé dítětko, které se dívá na animáčka. Škoda, že ne. Škoda, že ne. Ty říkáš, Staré dobré časy. Zklamal nás tuning, nebo aspoň mě zklamal tuning na tu starou rachotinu. Barvy, vůbec nic prostě. Také kraviny, že tam Tak víš co, věci, které tam nešly vidět. když jsi to objednával to auto, tak tam měl z barvy. Barvy, které si ale ho koupíš. to máš u každého auta, Michale. Já A vím. A nepotřebuješ u to. tohoto se nám řídil stříbrná. No. Tak jsem měl pořídit tu stříbrnou. U tohoto se nám líbila nejvíc stříbrná. Tak jsme Jo, to u tohoto. No. Jo. Vidíš teďka, co ty pruhy byly bílé. Jsou. Teď jo. A teď jsou modré. Protože jsi na soudu. Oni nejsou bílé, oni jsou stříbrné. No. U tohoto auta vím, že má dobrý tuning. Jo, jsem viděl. U Jiříka. No. Minikla, svatého Minikla. Minikl. Pedvo. Asi. Čekni to, protože... No, nečekuj to, ale narazil jsi už do předku. Nevadí. Teď budu jezdit jako slušně. No, to vidím, jak jezdíš jako slušně. Já jsem to pověřil. Máš tady 50 a jedeš tady 100. Možná. Nevadí. Podívej se, kolikátku vyjedeš. No, nedávaj si to, nebo ty to hned rozbiješ, to auto ještě ani nedojedeš. Nikoho nezajímá, kolikátko jedu. Mě zajímá, jak jedu. Jasně. Game of War. Oh yeah. Ahoj lidi. Budeš ho muset opravit zase.
Vadí. To musíš opravit. No teďka budeš muset, jinak musíš prostě. Jo. Na 100, nebo za kolik to u toho to bude? 360. Ale vám máme nějaké prachy. Tak armor nepotřebujeme. To je co? To nic. To nedá. Jo, to jsou ty okýnky. Tady k ničemu, to je zbytečné podle mě. Že ne. Co? Nevím, to nevidím, ale... Už na to běž zpátky. To jsou bubny, jo. To jsou bubny. Ale... To co? Že ne? Jo, to musí být ta hvězdička, aby to bylo odemčené. Jo, to jsou výfuky. Také To bych vzal, to bych vzal. 700. Máme 800, ale. Máme 8 000. Jasně. To nejsou barvy. Nepotřebujeme. Jo, to jsou ty. To je trubka. To nejsou barvy. Nejsou žádné barvy. Plate, nejsou plate barvy. Plate. Ne, co to je? Jo, to jsou ty. SPZ. Jo, Jo, to je to. Ne, já jsem to koupil. to je jedno. Nevadí, mě se to líbí. Mě moc neháme, že to mám nechat. To je. To nebude nic. To moc peněz jako. Ale jsme trošku na mizíně, řekneme to na nový. Jo, to jsou ty. Ty jo, já bych Metem. vzal tento. Tento, že? Až ty to otoč. Ježiš. Shit, stejně odpadl mi krák, sorry. No Mara ho zhodil. No jasně, všechno já vždycky. Ale berem toto. Ne. Už hraju Lišo. Říkali jsme, že budu já hrát. Ne, ale dáme tomu 15 minutek. Tak já už. Už to má 12. Tak my to tady asi stopneme teda. Ne, že dáme ty 3. Říkal, že to budeme. Kůzně. Ale to jsme měli natáčet 10 minut. Tak. Ale máme se. Bych si vůj tobě ani nezahrál už dneska. Ale já budu ještě hrát, nebo ne? Nebudeš. Už bude 8:30. Nevadí. Vadí. Jak oběhne 4 hodinky, jestli teda oběhne, tak ještě půjdu hrát. Potom. To je skvělé. Co ty? Neberu. Snad se vám naše auto líbí? Tak Jo. nám řekněte, který si máme A za to kašlu, já už jedu ven. Jak si má? Koupit. No, ale vypadá to hezčí. Ukaž. No, s tím zadkem. Jsme nepořídili kolo. Tyjo, to je paráda. Jsme nepořídili kotouč. Ale je to hezký s tím. Je. A říkám, mám jede to rychlejš. Jo, to krásně. O, to driftuje. To se ti zdá. To je s těma výfukama. Těma výfukama to driftuje. Jo. Drifty. No, to nebyl drift. Když to musíš úplně otočit celé auto. Já myslím jako na střechu, ale na bok. Taky To je to malé míňovo. To je otěsný, to bylo hezký. Hej, jak z toho? Slyšel jsi to? Počkej. To dělá taky. Prostě výfuk úplně. Pustý. to je prostáci. Teď jsem chtěl říct, že ne. Tomu to nám dají dislike. Nedáte, že ne. Vy jste hodní. Já vím, že teďka dáte, když jsem to řekl, ale... Měli bychom dát místo dislike like. Oh. No, to bychom byli moc rádi. No, jsme se nestavovali v Ammunition. Tak on je tam. Umíš si to auto? Neumiju. Já umiju potom tu starou na chodě. No, to bychom úplně. Počkej, za pár Za chvilku to vypneme. Můžeme to vypnout zrovna. Tak já doufám, že se vám toto video líbilo. Ano. A uvidíme se u dalšího videa. Pokud dáte přes 50 lajků. Jo, uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!